Asi zahraju hru Knights of the Round z hracích automatů, která byla u nás na univerzálním automatu, což byl automat Grizzly pro dva hráče. A v něm šly ty hry měnit, že to nebyl přímo určený na jednu hru, ale každou chvíli se tam ty hry měnily. Vždycky přišel chlápek, vytáhl desku s hrou, dal tam jinou a případně otočil monitor a hrálo se zase něco jiného. A tahle ta hra byla právě tam a pokud se dobře pamatuju, tak to bylo u cukrárny u Švomů. A já jsem v té cukrárně byl asi jenom jednou, protože tisíckrát jsem byl kousek vedle a to na chodbě, kde byl tenhle automat. A tam jsem právě buď hrál, anebo jenom koukal, jak hrajou ostatní. A byly i doby, kdy jsme jenom koukali a nikdo nehrál, protože nikdo neměl peníze. A hlavně to bylo v době, kdy jsem chodil ze školy, ze základky a čekal jsem na autobus, tak jsem vždycky byl tam a koukal na tuhle hru. A já ji rovnou spustím a můžu se na to podívat, jak mi to půjde. Vidím tam peníze. Jde to až pro tři hráče najednou. Já budu hrát pro jednoho, můžu si vybrat z těch třech postav. A vemu si tady Lancelota. Ten je nejrychlejší a nejslabší, řekněme, má nejslabší útoky. Ale asi byl nejoblíbenější. A samozřejmě, když se hraje zase za víc hráčů, najednou, když hraje víc hráčů, tak je to těžší. A aby to byla nějaká výzva. Takže tam chodí víc nepřátel, jsou těžší a podobně. No a co já tady můžu dělat? Já tady můžu mlátit a tady je vidět, že já dělám jenom jeden pohyb. Ať mačkám, jak mačkám. Ale to se změní, když začnu sekat do nějakého nepřítele, tak on to začne kombit. A musíte ale mačkat rychle, aby to začal kombit. Jinak, když budete sekat jenom takhle pomalu, tak on kombit nezačne a bude dělat furt jenom tenhle jeden úder. A je to nebezpečný, protože je to pomalý a může vás ten nepřítel mezi tím jedním a druhým úderem bodnout, nebo vás zranit, nebo něco. Ale za to, když sekáte rychle, začnete kombit, navazovat ty útoky, tak on většinou nemá čas nic jiného dělat. No a potom můžu samozřejmě skákat. A důležitá věc je tato obrana. To znamená, že já seknu a rychle dám za sebe. Ale musí se mi to povíst. To se mi samozřejmě vždycky nepovede. A jakmile mám takhle zabodnutý ten meč, tak jsem nesmrtelný. A aby to nebylo tak jednoduchý, takže když ho držím dlouho, tak on přestane a začne takhle dejchat. A během toho, co dvakrát dejchne, tak já nemůžu dělat vůbec nic. Jsem zaseklý. Takže nesmím to nechat tak dlouho, abych se zasek. Jinak jsem bezbraný v tu chvíli. To je takový omezení, abych tady fot nestál v tom nesmrtelném postoji. No a potom ještě můžu udělat speciální takovýhle kop, to je nahoru a seknout, nebo seknout a nahoru. Jo, seknout a nahoru. Jenom taková kopačka, takhle. A ještě když z tohohle, z této obrany, zároveň skočím, tak uteču pryč. Takhle všechno odskočí daleko, když se potřebuji od někaď dostat. No a ještě tady mám takovouhle zpětnou otočku, jako jich mat. Tu musím dát zpátky a seknout. No a to je všechno. Samozřejmě těch matů je tady víc, ale to už musím do něčeho řezat, takže já jdu dál. První nejmenší nepřítel, on vypadá jako, že je hodnej, že nic nedělá, ale on taky umí pěkně být zlej a začít bodat. Zrovna když to člověk nejméně čeká. Tady můžu rozseknout nějaký poklady. Tohle už rozbít nejde, ale tady ta bedna jde ještě rozmlátit na menší. A někdy z toho vypadne víc peněz než těchto pár. A někdy z toho vypadne třeba život nebo další věci. Takže je dobrý to rozsekávat. No a tyhle ty nepřátelé už měli helmy. No a tady jsou další. A sakra, já jsem tady dlouho čekal, tak tady jsou tady tyhle těžký sakra, tak to bude moje smrt, to bude moje smrt. No už mi dávají zabrat. No a už mě to tady bombarduje. To se normálně neděje, jo, protože no, když normálně člověk hraje a nečeká tady půl hodiny jako já, tak už je dávno na konci a nic takového se nestane. Takže teďka to bude asi moje smrt. No nic, tak asi to dám znova. Ta otočka samozřejmě, co na něj zkouším, tak ta je daleko účinnější. Ale samozřejmě pomalejší, já jsem to nestihl sebrat. No tak tady jsem se dostal do vesnice. Můžu pokračovat. Teďka už se nebudu tolik zdržovat. Tak, tady tomu nejdřív ulítne helma. Vždycky jak zahrabe. No a to je přesně ono. Já jsem na něj chtěl udělat tady tu otočku, protože to je silný.
Ale ona je pomalejší a on mě stihnul ještě předtím bodnout. Ale tady by mělo být někde jídlo, si ještě pamatuju. A tady je. A někdy se taky stane, že z toho vypadne hromada jídla, teď vypadly 4. Někdy jich vypadne ještě o 2 víc. A někdy tam zůstane třeba jenom jedno. Takže to je taky někdy jako risk. A já jsem si to samozřejmě tradičně neskoušel, takže už to nemám nahraný, nevím, co mě čeká. A k tomu, abyste to dohráli, nebo dohráli, vůbec dostali se někam daleko, tak musíte vědět, kde kdo vyleze, jak se na ní má útočit a tak. Tohle je první bosák. A do něj se nesmí bušit jako hluchý dohrad, protože on si to nenechá líbit a nabodne mě. Takže já musím jen tak speciálně, ještě jsem se toho ani nedotk. Tak pojď sem, sakra. Jo, tak tohle jsem si mohl dovolit a radši utíkám. Dobrý. Teďka on bude se zvedat a to já mám šanci takhle praštit. Ještě. No, zatím se mi to daří. A už jsem měl zdrhat. Teď jsem nezdrhal a to byl ten problém. Vždycky počítat s tím, že mám zdrhat. Tak on si narovnává helmu. A taky, když se utíkáš k modulu od toho nepřítele a on na vás zaútočí, tak ten váš hrdina automaticky hodí tenhle ten blok. Ale na to se nedá spoléhat. Tak on mě stejně zabil. To je škoda. No nevadí, no, zabil mě první, to je úplná potupa. Ale nevadí, tak pojď sem. A já mám ještě v obranu, to taky můžu ukázat. Když zmáčknu obě tlačítka najednou sekání a skákání. Tak já udělám takovouhle speciální obranu, která nebo zraní všechny okolo mě, ale ubere mi to životnost. A kdybych s touhle obranou nikoho netrefil, tak mi to životnost neubere. Takže jenom když to hodím na někoho, kde to opravdu má význam a něco to udělalo, tak mi to životnost ubere. No teďka jsem udělal level, tady sbírám levely, takže jsem dostal plnou životnost a jdu do další mapy. Tak ta muzika, co tady, to je krásná, to je super. A sedí to i do toho prostředí, že tady takový pláně, taková klidná, krásná muzika. A je tam ještě i hezčí, ale tam už se nedostanu. Tak tady jdou vylákat jenom tyhle. A kdybych šel ještě dál, tak mě to povolí kousek dál. A hned tam vylezou další a další nepřátelé. Jsem zabil oba už, jo? No jo. Tyhle by všichni vylezli. A měl bych tady teda o 2 víc. Což je mnohem těžší, takže je lepší postupovat pomalu a pozabíjet je. A pak teprve jít dál. A někdy to člověka donutí, že prostě musí... Au. Musí jít. Pak jsou tam všichni. Tyhle ty šašprdlíky nemám rád. Tak. Speciálního. No, teď jsem sežral celou bednu, sakra. Škoda. No, tak tyhle ty tlustě uši, ty jsou dobrý. Nejlepší, jak oni vždycky chvíli odpočívají. Jsou takový bezbraný, tak je můžu zprasit trošku. Ne, sakra, tyhle ty mají tu výhodu, že oni dokážou bodnout na dálku, když já na ně nedošáhnu a oni na mě, jo. No, a vyplatilo se jim to. No, tady jsou vidět ty komba, že já sekám a seknu nahoru, dolů, do prostředka a po palici. A každý ten skombený útok má trošku jiný zranění. Jo. Takže takhle jsem ho praštil 4x, 5x a umřel, jinak bych do něj řezal daleko díl, to si můžeme potom ukázat. Ale nevím, jestli se k tomu dostanu, tady na tom nejmenším. Už zase startoval těma nohama. Ale životnost, no tak si bodni vedle. On se vždycky tak připraví a když to nestihne, tak se nasmu. Teď si můžu vzít koně, když jsem sejmul tamhle toho rohatýho. Třeba ním přijel. Jenže já radši... Tenhle on, když mi skočí na hlavu, tak mě zraní. To já nechci. Jau. Musím ho sejmul tady toho. Je zlej, to nemám rád. Tak. No už je tam podobný. Tak já si vemu koně, teď jsem chvíli nesmrtelný, ale už jsem smrtelný. To jsem toho moc nezačal dlouho na tom koni. No to už je poměr. To je tím, že jsem na začátku moc vysvětloval. Asi je tam nějaká těžší obtížnost, protože mám takový dojem. Nebo kolikrát, dvakrát jsem umřel, no. Na automatu jsem myslím umíral víckrát. Tam byla asi lehčí obtížnost. No tak čekal jsem teda, že se dostanu trošku dál i s vysvětlováním, ale nevadí. Takže ještě jednou si vemu tohle prvního a pak vyzkouším ty ostatní postavy. Tak. Tady vyběhne v prostředku, že jo, tak mu dám otočku.
a je tuhej na jednu ránu. Tak. Tak bych mohl dostat aspoň dva životy a nic. Ale jsou strašně vzácní ty životy. Pokud je to taková ta náhodná věc, která se tam objeví jenom někdy, tak je to strašně vzácné. Pak jsou tam samozřejmě věci, které se tam objevují vždycky. Tak, takhle. Potřeba, abyste byli na jedné straně, aby mi nikdo nešel dozad. Už jsem viděl, jak po mně jde. Ne. Tak. Dobrý. No, tak to bylo rychle. Tak tohle na jednu ránu nedám, ten s tou helmou. Bodáš na špatnou stranu. Tak, co tady bude? Zase nic, tady je jídlo, to víme. Teď si zase vyzkoušíme, jestli tam budou zase 4 chlebíčky, anebo něco jiného. Teď je jich tam víc a zrovna nepotřebuji vůbec žádný. Tak skorn, pojď sem ty. Tenhle ten je hrozně jednoduchý, když se hraje pro dva. A to stačí, když si ho vemete mezi sebe. Jeden nalevo, jeden napravo a on uprostřed. A začnete mlátit. Jenže tam je právě problém v tom, že když vy mlátíte a ono to začne kombit právě, tak na konci toho kombení, teďka se to nepovedlo a teď se to povede třeba, tak já udělám silný úder a tím ho odhodím. Zkusím, jestli mi to povede. A to právě nechcete. Teďka to chci samozřejmě. Co je teďka kryje? Tak, teď jsem ho odhodil. A tohle, když ho máme mezi sebou, když se hraje pro dva hráče, tak ho nechcete odhodit. Vy chcete do něj řezat pořád, aby prostě neupad. A mohli jste ho dořezat. A tak proto, když ho takhle vemete mezi sebe a chcete ho umlátit, tak musíte to kombo přerušovat. Vždycky právě pomalu sekat, aby ta vaše postava nezakončila to kombo tím silným úderem a neodhodila ho. A pak ho takhle domlátíte od začátku do konce. Pokud vás neotravují tady ty okolní nepřátelé. No tak teď se mezi nima, to nebylo dobrý. No snad tady zase neumřu. Ne, já jsem chtěl udělat tohle dobrý. No teda nic moc, ale umřeš. Tak. Tady se dostanu další level, takže mám plnou životnost, ještě ne. Už. A pořád se mi zvyšuje, s každým levelem se mi zvyšuje třeba meč, že mám lepší a lepší i vizuálně a brnění. Pak dostanu brnění. Teďka ještě žádný železný brnění nemám a pak ho mám. Pak mám takový kinžál místo tohohle meče a tak. Takže vizuálně se to zlepšuje. A to byla právě ta touha dostat se vždycky dál a získat ještě lepší meč, ještě pořádnější. Aby to tam nakrájel všechno. To je moc daleko, takže jsem se do komba dostal až teď, až když přišel blíž. Tam bude se odpočívat, když přijde. Já nechci, aby přišli ty další. Pojď. Radši pomalinku nebudu machrovat na něj ničím, takhle tohle si obejdu a on se nenechá. Já potřebuji, abyste byli na jedné straně všichni. A zase jde zadu, tamhle ten. Jau, no a teď úplně ten nejmenší páprda mě dokáže zranit, to je přesně ono. Dejcháš? Dobrý. Dejchej, já tě mezi tím zabiju, tak. A jak vidíte, já moc nepoužívám tuhle tu obranu, protože je to složitý. Ono, když se to nepovede, tak prostě jenom se otočím a nic neudělám. Ale jsou lidi, kterým se to povede prakticky vždycky. Ne, nech mě. Taky nechci, aby mi zmizel tenhle poklad, no, tak teď už zmizet může, když už tady... A stejně mě bodne zase ten druhý. Co je tady? Tak, klid. Vy tady hlídáte, ale jste sami, takže mám nic nepřítel, jo. A někdy taky dokážete nepřítel tenhle nejmenší klidně. Takhle člověka vzít mu třeba přes půlku životnosti. Ho ochromit, protože s každou ránou, co dostanu, tak jsem trošku ochromený na chvíli. A on někdy dokáže takhle člověka málem i ubodat. To je ten nejmenší parchant. Teď musím pryč, tamhle je ten bodač. No co já tady budu dělat? Já hodím v obranu, to by se mi to ale muselo povícnout. No to, jo, dostal jsem level tady přímo ve hře, takže mám zase plnou životnost, tak je to dobrý. Tak
Tady na tom koni jsem trochu silnější. Trochu víc. Ale stačí, aby do mě někdo seknul a já z toho koně spadnu. Ale pak je zase dobrý, že já toho koně můžu i na někoho poslat. Když na mě skočí tady ten, tak mě z toho schodí hned. No a kdyby do mě jenom praštil, tak hned na poprvé by mě neměl schodit. No já můžu toho koně poslat, jak jsem říkal, se skočím z něj, kůň uteče dopředu. A to, co má v cestě, to porazí. Ale jako ne, že by to i hned zabil, ale zraní je. Tak tady to, když seberu, já myslel, že to ještě něco bude sakra, tak oni by chcípli, tak ono už tady nic není, no. Můžu rozbít. To, tu červenou kouli, kdyby vzal, tak umřou všichni, co jsou na tom obraze. Tohle ptáka radši nechám. Tak tyhle zdrhli, ty šašci. Přiběhli, zdrhli, ale kdyby hrál pro víc hráčů, tak tam zůstanou. Tohle jsem zezadu hezky takticky sejmul. Já jsem, mám takový dojem, blížím. Hele, tohle žezlo znamená, že dostanu level. Takže mám další level. Už mám brnění na sobě. Ale zatím jenom plechový. A samozřejmě každý level mi doplní životnost. Tak, tady je kouzelník. Ten je vlastně nepříjemnej. Za prvý přehazuje, za druhý se teleportuje. A jako bonus hází tady tu kouli ještě. Nejhorší je, když se teleportuje přímo ke mně. No a teďka jdu k bossovi a přišel jsem o koně, abych to neměl moc lehký. Tenhle zdrhne, ten nejde zabít. Tak, tady máme jídlo. Já ho nepotřebuju. Jsou z toho 4. Zase tam mohlo být jenom jedno, anebo ještě o jedno, o dvě víc. No a tady ten boss, ten už je horší. Teda tady asi umřu. Protože na ní se musí umět. A já už nevím jak, ale dá se mu sebrat kůl. Jenže z toho mě dostane raz, dva. Takže zase jenom párkrát se kůl. Co teď skala rozeběhne? Do něj se prostě nesmí sekat furt, já vždycky jenom tak párkrát seknu, zdrhnu, no, a on mi skočí přímo na hlavu a už jsem tady holej. Kdyby se mi vedla tato, jak on je chytrej, parchant nechce ke mně přiběhnout, protože ono to většinou zraní. Ne? A právě když mi nabourá do týhle obrany, tak je vidět, že já blikám. No, teďka umřu. Hodím obranu, když má málo. A během toho, co blikám, tak jsem nesmrtelný, že to je asi tak vteřina. No to už bych nestihl, to už bych dejchal, kdybych tam držel furt tu obranu. Takže to vyčíhnul přesně tak, jak jsem nechtěl. To mě nabodne, ne nabod, no tak to má štěstí. Ale ono by to šlo, jo, jenže nejhorší je tyhle ty pomocníci, co si tam přijdou, se do toho motat. No a teď jsou ještě mezi mnou. Já musím hodit v obranu. A musím se jich zbavit. Ještě žije. Já jsem ho už zabil, jo. To jsem ani nečekal. Jsem se chtěl zbavit těch pomocníků, abych se nabrousil zuby. No on umřel. Tak dobrý, dostanu level. Dostanu, dobrý. No a tamhle na konci, ta červená figurka, teda na tom červeném koberci, za to už se nedostanu. To je právě ten král, Arlon. A ten je těžký. Za to, když se někdo dostal na automatu, tak byl borec. A právě za ním začíná ta asi nejlepší muzika z celé hry pro mě teda. Ježišmarja. Ty sekáčníky nemám rád. Tak. Rozseknu, skočím, protože kdybych to rozsekl jenom a neskočil, tak bych se zastavil ovládání tam, kde jsem byl. Takhle jsem skočil kousek dál. Tak ho vejdu zezadu a takhle ho sejmu archanta. Tak je to vymakaný, že když já odhodím tohohle červeného a on spadne na toho sekáčníka, tak toho sekáčníka porazí. Tady si můžu vzít koně. Kůň v mých barvách. Ten kůň vždycky přiběhne v takových barvách toho hráče, kdo ho přivolá. Takže kdybych tady byl někdo jiný, třeba Artur, tak by to přiběh kůň, který by byl v barvách Artura. To znamená v červený. Jo. Do toho vždycky seknu. On když to vybere, tak hned potom skočí. Takže musí se hned zdrhat. Sakra jsem měl seknout. Já jsem to prováhal.
A na koni samozřejmě můžu dělat taky speciální triky. Teď jsem jeden udělal, zase, ale aniž bych chtěl. Ono to taky zdržuje. A to je, že se postaví kůň na zadní a pak seknu. A to seknutí je silný. Jenže samozřejmě během toho, co stojím na zadních, tak jsem zranitelný. Takže ono to není úplně nejlepší. Spíš taková machrovinka. Pořád lezou další. Jinak tady místo skákání kůň má otáčení se. Takže já, když se potřebuji otočit na druhou stranu, tak zmáčknu skákání a otočím se. No a je vidět, že oni padají jak mouchy, protože když jsem na tom koni, tak ono to má mnohem větší účinek. No a tady zase třeba bylo vidět, že tenhle ten šáša byl jenom tady nahoře. A když se hraje proti hráčů, tak je i dole. Tak tady to si radši rozsekám teďka, jestli tady něco není, protože mám takový dojem, že bych, no, že to k ničemu jinému není. Dobrý. Tady budou chodit ve vlnách, nepřátelé. Tak červený šáša, já tomu říkám šáša, on je to asi nějaký páže nebo co to je, nevím. Ale mám levou. Tak má tu specialitu, že může házet nože na dálku. Ale já jsem ho k tomu nepustil. Hele, tak teď tady má koně. Já ho na něj pošlu schválně a schodím ho z koně. Zbavím se mýho koně a... Tak, ale musí jeho. Tak, teď bude další vlna. Nebo už jdu dál, jo? Tak rychle jsem to přežil. A největší potupa je, když tady ten malý páprda, přežijete všechny tyhle ty nepřátelé, ty hordy, tenhle malý páprda přijde, bodne vás a schodí vás koně a kůň vám ujede. Sakra, málem jsem nedodržel pravidlo, když to vyblokuje, tak musím zdrát. Ty parchante. No, teďka já jsem neměl rozbíjet ten sud, já jsem nevěděl, že tam bude jídlo, protože mi to zmizí a pak to můžu potřebovat. No, naštěstí jsem to nepotřeboval. No a tady už se začínají opakovat ty nepřátelé, protože tady je dobrý poslat toho koně, protože tady už je konec a dál už mě ten kůň bude na nic. Protože ty nepřátelé, tady je vidět, že tohle byl v prvním levelu, to byl boss a teďka už je to normální nepřítel. Takže některý takhle fungujou a potom dál i ve hře už se objevují i normální nepřátelé, ale v jiných barvách, ale jsou jako nebezpečnější. Tenhle samozřejmě má menší životnost, než měl ten boss a podobně. Takže není to takový, že bych tady bojoval zase úplně stejně s bossem. Tak, ale už ta životnost, to vypadá, že mám dost životnosti, ale stačí dvakrát, aby mě seknul najednou a najednou jsem mrtvej. No tady bude zase ten kouzelník. Už mě chtěl přehazovat parchant, rychle se ho musím zbavit, tak. Tak nechci posouvat obraz dál, protože tady budou zloduši. On umřel. No, jaký nevýdržný. Tady jsem to nějak speciálně dělal, tady je myslím bomba. A tu nemám použít na první vlnu, ale až na druhou. Jo, takže tyhle, jenom, když jsem to posunul takhle malinko, tak jsou tady jenom tyhle ty jednoduchý. Tak já je zabiju a až potom musím použít tu bombu. Teď bych si ji na ně vyplejtval akorát. A mají dobrý účest, teda se musím říct. Takový smeták na hlavě. Tak pojď sem, potřebuji tě rychle zabít, dělej. Já se tady nemůžu čekat tak dlouho. Tak teď by mělo přijít to zlý, ano, přišlo to zlý. A všechno to chcíplo. No a teď už jenom dodělám tady tu třetí vlnu. Ty tygři, oni vypadají zle, ale zase tak úplně zlí nejsou. Tohle bych si měl vyžrat, dokud mi to nezmizí. No, už to mizelo, ale já jsem to stihnul ještě rozseknout, takže to přestalo mizet. Tam mělo to nový čas na to zmizení. No tak, teď mi to šlo pěkně, skočil mi přímo do otočky. Tak. Tady zase. Mátí jenom toho nahoře, když se hraje ve více hráčích. Tak je i dole, druhej. Za obrazem to není bezpečný. No vůbec nevyužívám tuhletu obranu, no, že ono je právě problém, že když se mi nepovede, tak prostě je to jasný zásah do mě. Tak tady padají sudy, když jsem úplně dole, tak je to většinou bezpečný. Tady je šunka, která dává jídlo, ale strašně málo, já ji můžu ještě rozseknout. No tak teďka mám ani ne půlku, sežeru tři šunky, no a mám trošku nad půl.
Tady to je liter, to je dobrý, že za chvíli budu mít, no za chvíli, ještě 10 000 bodů a budu mít level. Což by se mi hodilo, aby mě to vyléčilo, ale to asi jen tak mít nebudu. Tady, když jsou tady u kraje, tak je můžu takhle uotáčkovat. Pryč, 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 pryč. Se právě taky poštěstí někdy, když oni jsou takhle u zdi. Já myslel, že už jsem ho odhodil, sakra. Tak oni se nestihnou zpamatovat a můžu je tam umlátit. Pojďte, dejte ještě krok. Tak, dobrý. Ne, musím na něj jak. A, ten je tu, hej. Tenhle ten skokan tady, ten mě tady rozčiluje. No, stejně si seknul parchant. Konečně po něm. To by měl být v pohodě, a co teď? Už půjdu dál, tady už nejsou vlny, že jo? Dobrý. Tady už začíná ten koberec. Tady dole je, myslím, jídlo. To bych si asi měl vzít rovnou teď, než mě tady něco zabije. Já jsem chtěl hodit v obranu. No, ale než jsem ji stihnul hodit na toho tygra, tak už dávno odešel úplně někam jinam. No, tak tygr je tu, hej, dobrý. Jo, tak já si radši vám to jídlo, je to dej. Jo, dobrý, nějaký kuře, to dává hodně. A už je tady Aron, sakra. No a taky, když se hraje ve víc hráčích, tak ty bossové mají mnohem větší životnost. Takže tohle, když tady vidíte, a level, dobrý. To nebylo dobrý, já jsem si ten level měl nechat až u něj, až budu mít málo. Tak tady má třeba dvě čáry, tady já mám ani ne celou čáru nepřátelské životnosti přes obraz. A ve více hráčích, to jsou klidně dvě čáry. Takže ono to vypadá, jako kdybych, no nula životu to vůbec. Tady se dá taky umlátit, když on se chytře hodí na kraj obrazu a pak se do něj jenom řeže, tak on se někdy nechá usekat, jenže... No tak... To jsem nezačal nejlíp teda. No, on mě neseká zrovna, když se jednou za 100 let kreju. No, tak jednu ránu jsem ho pošimral. To bude asi všechno. Ty plameny, co tam okolo sebe dělá, tak to mě samozřejmě zraňuje. On to nebylo chytrý. Zkoušet tam dokončit kombo. Tak ho měl takhle odhazovat, sakra, ale... Tak. A teď už jsem to k němu nestihl, to je škoda. Ale nevadí, pryč, pryč, pryč. Potočku. On to vybral. Tak, to je blbý. On to právě někdy vykreje a... Musí být člověk super reflexy, aby zjistil, jo, vykryl to rychle pryč, anebo se krejt. A když to nevykryje, tak se kadal. No, takže já teďka si to zkusím za Artura, za druhou postavu. Ta je ta pomalejší. Bych tam asi musel hodit peníze. Tak, to je tenhle. Pomalejší, ale zase má jiný. Chmaty a má i chmat, kterým se snadno sundává člověk nebo nepřítel z koně, a to je tohle. Seknout a nahoru. To je takový polovýskok se sekem a tím se dá krásně sundat. Někdo, kdo je na koni. A taky má takovou speciální místo otočky, má tady to. Zatočení a praštění po hlavě. A krytí je takhle. Já se můžu krejt. A když chci utíct z krytu, to ještě vyzkouším, co to dělá. Vlastně, probodně mě, proč ne? To mě měl umřít jenom, že když mě vidí. Jo, to je skok dozadu. Jako Lancelot měl skok taky dozadu, trošku vyšší a pomalejší, tak tenhle má tohleto. A teď fotočku prásk, všichni chcípnou. Jo, ty jsi to přežil? No tak to si přehnal. Tak. Tady dole je vidět ta voda s tímhletím kolem. Že to vidím jako z dálky a teď jsem teprve přišel sem. No, tak on mě bodnout může a já na něj nedošáhnu. To je nespravedlnost. Ale tady bude jídlo, že mi to nevadí. Dokonce už teď. Tak já čekám, kdy tam bude jenom ten jeden chlebíček. Tady to ještě jde, tady to nějak přežít jde, ale... Hlavně se to stávalo u toho druhého bose, na tom modrém koni,
tam člověk jde vždycky většinou zřízený a má tam jídlo, má si vzít celou mísu, která dává dost, a nebo to rozseknout a dostat ještě víc životnosti, z víc chlebíčků, nebo jídla, a nebo riskovat, že tam bude jenom jedno jabko. Tak, pojď. To jsem ani nechtěl, sakra, se mi stal omylem. Tak, ale teď to chci. A on si někdy narovnává helmu a fintí. A když na něj začnu tady točit tu otočku, tak mu najednou se zvedne a začne něco machrovat. Když smát. Pryč. Když se tady nemotej. Já? To nebylo dobrý. Pojďme na branu. A ještě jednu. Tak, on ještě žije. Tak ještě jednu. Sakra, co je? Už nemůžu hodit obranu. Já jsem si byl jistý, že ho to zabije. Uf, to bylo těsný. Tak, ještě jsem si udělal postoj. Samozřejmě dostanu level. Dostanu něco vizuálně jiného, asi ne teďka, že jo. Možná jo, dostal jsem takovej ten držák toho meče, ne? Předtím, teďka mám modrej. Předtím jsem měl nějaký jiný, se mi zdá. Mám dojem, že jo? Tady i to odpočítávání těch sekund do té muziky je prostě, mám tak zažraný do té muziky, že jako kdyby to tam patřilo. Pojďte. Nebudu to posouvat dál. Asi vás hezky sejmu. Ten druhý neumřel, protože ho ten první svalil, místo abych ho trefil. Pojď. Já mám nějakou. Už mohl být dávno mrtvý, já jsem na něj machroval tady tím speciálním výskokem se sekem. Ale to je samozřejmě míň zranitelný, nebo míň to zraňuje, než nějaký normální sek. Umřel tam ten neumřel. Tak, dostal po palici. A furt žije. Nějaký divnej. No konečně. Maskman. Tak, tohle to vyžeru, tohle to rozmlátím. Tak. Cítnul. Já jsem to nevzal, ten poklad. Jen co to tady vyřídím, jak se tam vrátím, tak. Tak, tady je chlebíček, to jsem si mohl nechat na potom, ale. Takže mám ještě méně, než když jsem šel pro ten chlebíček. Tyhle dva umřou. Jakmile teď někdo umře, tak přijede další posila. A to jedno, kdo umře, že jo? No jo, já to věděl. Ale tak vyzkoušíme sundávání z koně. Tak. Teď tě sejmu. Tenhle má dlouhý meč, takže ale mě spíchnul. Takže z toho koně došáhne všude. Tohle skákavýho musím sejmout, ten je tady zlej. Já bych mohl zkusit ještě tady ukázat tu speciálku s tím koněm, až tady nikdo nebude tak. A já nevím, jak se to dělá. Jo. Seknout a dopředu. A pak můžu, když to nechám, tak on se normálně skloní sám. A když seknu, tak on praští velkou silou. Tak, ale tady tentokrát už vemu tohle, vím, že nikdo další nepřijde, že mě chcípli bez námahy. Můžu pokračovat za bossem. Tady ještě můžu zůstat na koni. Ale tamhle, ale teď jak už tady bude ten kouzelník, tak už toho koně můžu zahodit, protože mi ho stejně seberu. A k tomu bossovi půjdu zase bez koně. Tak hezky sice. Už mám brnění plechový, paráda. Tady je vždycky lepší, než tady blbnout nějak s koněm, tak ho prostě takhle poprvé hned sejmout a je to. No, když mám Artura, ten došáhne daleko z toho koně, na rozdíl od Percevala, což ta třetí postava, ani se mu nestihl zahodit toho koně. Tak ten zase nedošáhne skoro nikam z toho koně, protože má krátkou sekeru. Tak, a co budeme mít tady? Zase mám plno, takže dostanu hodně jídla, že jo? No tak, středně.
No, tenhle ten. Ten se minule zabil ani nevím jak. Tak snad se mi to povede taky. Ne, ne, ne. No, parchante. Hlavně nechoď na toho koně. Ten už je můj, je to jasný. Ty ho mě dvakrát nabodne. No taky když naskočím na koně, tak jsem asi vteřinu nesmrtelný. No tak, tak ale už, už toho bylo dost. Radši jsem toho koně zahodil. Tak hodil jsem obranu, protože už jsem měl stejně málo. Hm, tak on mě zabije takovýmhle podvodem. Ty parchante. A ještě jednu. Už mě k tomu nenechal. Hodím obranu, tím jsem ho zabil a ještě si tady vemu poklady. Ne, ono mi to tam zůstalo. Jeden poklad jsem si nestihl vzít. Tak, dostanu něco vizuálního. A nedostanu ani level. No tohle. To dostanu teďka párkrát seknu a dostanu level. No asi 900 bodů na něj potřebuji. Tak zabiju tohle. Zabiju oba. Tak ještě potřebuji 500. Tady jsou poklady, takže teďka mám level. Vypadá, že vizuálně se mi nic nezměnilo. Tak až příště asi. Tak. Teďka naschvál to jedno jabko z toho nepadá. Nebo jedno jídlo, jeden chlebíček, jedno maso. A když bych to potřeboval, teď si snabych co, tak by mi padalo. No a právě někdy to zdržuje to kombení, že ho odhodím, pak musím čekat, než on se vydejchá. No teď jsem neskočil, takže stojím na místě. Tak někdy je lepší to kombo nedokončovat. A pak se ten nepřítel zabije vlastně rychlejš. Nemusí čekat, až vstane a vydejchá se. Tohle není moc dobrý, takhle sekat za obraz, protože člověk nevidí, co on tam dělá. No a teď mi přijde ten kůň právě. A v mojich barvách tentokrát. Předtím byl modrý. A teďka má červenou zástěru. Tak, přijím ho pro mě. Cítni, dobrý. Největší nebezpečí je pryč. A už je tady znova. Sekáčkové jsou taky nepříjemný, ale aspoň neskáčou. A taky je tady rozdíl v tom, že červený, tady ten bastard, tenhle ten tlustěch parohatý, no to bylo přesně nevím. Tak tenhle ten hnědej, nebo ten normální, ten skáče jenom rovně. Teďka to nemůžu vysvětlovat. Ten skáče prostě vodorovně rovně. Takhle ve směru, kudy chodím doleva doprava. Takže vím, že když uhnu kousek dolů, to on to vykryl takovým píchátkem, takže on mě nemůže trefit. Tak kde je? On umřel. Ale za to ten červený, ten skáče i nahoru dolů. Šikmo, jakkoliv. Takže on může odsaď. Já ani to nemůžu dělat, já můžu taky skákat jenom takhle rovně. On může třeba odsaď skočit takhle šikmo dolů sem. A já bych si měl vzít asi to jídlo, které tady v jednom sudu je. Než je povraždil. Největší trapárna je, když tady víte, že tady prostě je jídlo. A umřete ještě předtím, než si ho vemete. No, skoro plno. Tak kde kdo chodí tady? No, takže jo, já jsem ho trefil. On mě majznul, ani jsem to nějak nezaregistroval. Vypadalo jako, že se netrefil, a on se trefil. Tady už je poznat, že ten Artur je trošinku pomalejší v tom sekání. Že to, co bych s Lancelotem v pohodě stihnul, tak tady už trnu, jestli to zvládnu. Tak. To nebylo dobrý, to se mě hodí v obranu. A teď už to snad zvládnu, tak. Tak, a ty pojď taky. Dvě rány a je tuhej. Přitom byl úplně čerstvý. Tady se radši otočit, oni jsou nebezpeční. Kdybych na ně chtěl zezadu, tak občas se to vymstí.
No a tady je ten červený, o kterém jsem teďka mluvil, že skáče i mimo úrovně. Lepší ho k tomu vůbec nepustit. Jídlo? Jo. Aha, pořádná žranice, mám plno. Tak se mi to líbí. Na koni je tenhle ten, tato obdoba z korna úplně jednoduchá. Ale nesmí mě tady nikdo otravovat. Protože i když ono možná ani ne na koni, no to je i ručně. Protože na něj stačí jednoduchá taktika tady na toho. To bylo zajímavé, všichni padli. A ještě mám level. A už mám zlatý meč. A nechal jsem tam soud. Stačí vždycky do něj seknout a jet dolů. On přijde seknout i nahoru a tímhle se ho dá úplně bezpečně umlátit. Ale já jsem možná nešel ještě dost daleko, takže tamhle ten čaroděj tam leží sice, ale nejde po mně. A teďka na něj mám čas. Pojď. Tak. A tady zase pomalinku přijdou ty dva maskmeni. Sakra. Já jsem to udělal blbě, oni přišli tyhle ty čarodějové. To není dobrý. Dobrý, takže já umřu. Já musím vzít bombu. No, a teď si teda poradím s tímhle už. No, tak to mi zrovna nevyšlo, to už jsem ten obraz posunul moc rychle, moc daleko. A vylezlo jich tam více, už to bylo nebezpečné, ale já už jsem skoro tuhej. Stačí jedno seknutí do mě. Vemu si to. Ještě jsem si vzal chlebíček. Uf. Já mám 0 životů, takže teďka je to pro mě smrt. No samozřejmě na automatu může být různá obtížnost. On ho nechal bejt a začal jít po mně. To jsem nečekal. Jsem posunul zase obraz moc daleko. Nesmím jít moc daleko, jinak on nechá bejt a půjde po mně. A právě na automatu jsem bejvalo. No ono to tam bylo víckrát, ale vím, že párkrát tam byla obtížnost rozhodně, nebo obtížnost, bylo tam víc, o jeden život víc. No takhle já mám takový dojem, že začínám, ani jsem si nevšiml, ono mi to zmizí. To snad není pravda, to je tím, že tady kecám o blbostech. No prostě může ta hra být nastavená na různý počet životů. No, a já než jsem stihnul udělat tu otočku, kterou bych s Lancelotem normálně stihnul v pohodě, tak on na mě skočil a zabil mě. No a teď si to teda pustím za Percevala a podívám se schválně na začátku, kolik mám životů. Mám takový dojem, že tam bude jednička. Tak, to je tenhle ten sekerník. S tím jsem docela hrál rád. Když jsem hrál s někým. Protože má silnou tu sekeru. No, jak to říkám, jeden život mám jenom do zásoby. A on je strašně i pomalej, nebo pomalej a zároveň rychlej. Jo. Já když jdu, tak on jde pomalinku a pak se teprve rozeběhne. Ale umí jednu věc. Já to tady nejdřív vyřídím. Tohle je místo otočky, je tohleto. To krájí všechno. Potom se můžu takhle krejt. Útěk skrytu je kotoul dozadu. No a to je asi tak všechno. Ještě nejpoužívanější a moje nejoblíbenější je skok a seknutí na zemi. To krájí úplně nejvíc ze všeho. Já si to není musím vyzkoušet. Já. To když je někde hlouček nějakých parchantů a zrovna nebodaj, tak je to rozemele. Ale to sekání, ty komba má prostě úplně nejpomalejší a to tak, že dokonce i během toho komba, co děláte a navazujete ho správně, tak vás nějaký nepřátelé dokážou bodnout mezi tím. Jako teďka. Jo, tak teďka, jak začnu vždycky to kombo, tak nikdy se mi nic nestalo, ale tady u toho už je ten problém, že se stát může. Já to nejdřív tady vyřídím, ještě mě náhodou někdo sekne. No já to říkal. Takže se nebude hodit víc jídla. Tak, a na tebe si to vyzkouším. Kde jsi tady? Tady je prostředek, tady. Tak, ještě jednou. Ne, to jsi nečekal, co? Tak, a ještě, už to vybral parchant.
Ne, já jsem to chtěl vykrejt. Tady vůbec na něj nemůžu zkoušet nějaký komba. Ale můžu na něj zkoušet tohle. Ten Parchant zase. Tenhle nejmenší. Ty on si počkal. Nebudu to řešit. Ještě by mi ji prdnul a bylo by po mně. Ta jednička u těch životů se mi vůbec nelíbí. Jsem zvyklý na dvojku. Tak. Vizuální změnu nevidím. Ale když už potom máte pořádnou tu sekeru. Zlatou. Brnění na ruce. To je super. Tady teda mám taky brnění na ruce. Ale myslím pořádný. Tohle je jako obyčejný. Tak. Já ještě můžu popoběhnout. Když dám dvakrát dopředu, tak běžím. A můžu to zakončit otočkou. Tak si vyzkoušíme. Ježišmarja, oni neodlítli. Tak. Jsem to zakončil. Tohle radši rovnou vyřídím. Jo, dobrý. Už jsou všechny jenom na jedné straně, tak je to fajn. Tohle je nejlepší úder, co tady ten. Ta náhrada těch otoček, co mají ty ostatní dvě postavy. Tohle to. To je super. Bych nejradši rozsekával úplně všechno. No a nepadne mi tady 10 životů třeba. To by nepadlo. A můžou padnout i dva na jednou. Ale je to tak strašně vzácný, že kdybych to hrál celý den, tak se to nestane. Zdravím Petra Tomana do chatu. Snad mě to nebude stát smrt, že odkouknu od hry. Hraješ to normálně na klávesnici? Jo, hraju to na klávesnici. Přemýšlel jsem, že bych to namapoval na PlayStationový gamepad, ale to by bylo ještě horší. Oni parchanti všichni se rozestoupili tak, abych je netrefil. Oni teda ne, že by to plánovali, jo. Tak prostě... Ne. Prostě to byla náhoda, že tak se zastavili. Tak, konečně jsem ho dostal. No a teď s tím koněm. Zase jsem silnej na koni, ale prostě ta sekera je hrozně krátká. No a teď bylo vidět, jak on skáče šikmo. Neměl jsem šanci tomu uniknout. Já se snažím hodit v obranu. Já to nepřežiju tady s ním. Teď jsem chlebíček. Pryč. Jako jediný můžu používat utíkání, tak jsem to využil. Umři ty hnědou duše. Dobrý, tohle už snad zvládnu. Uf, tak to bylo těsný teda. A už mám pěknou bronzovou sekeru. Ale bylo to teda jen tak. Tak, tyhle můžu vyřešit takhle. Tady je jenom dobrý nechat je vylíst tam zleva, aby když ho odbouchnu, aby mi nezalez ten jeden poklad za obráz. A teď dostaneš. A ještě jednou. A je to. Já bych chtěl z té bedny dostat aspoň hromadu těch pokladů. To jako může být nebezpečný. Teď jsem to vykryl. Když se naštve ten malý prcek, tak je nebezpečný. Chci z toho pokladu hodně aspoň. Ne jenom 4. Něco speciálního. No už jsem předtím dostal to žezlo. To je taky úspěch. No a teďka si jenom tady to... Jau, mě zapálil tu ohnivou koulí. Ale já mám skákání se sekem, takže... Tak a teďka... Musím opatrně... Se bojím těch hlapartňáků, protože... Oni teďka vypadají, že jsou v klidu. Nejlepší je vyřídit. No tak, stejně se mi to nepovedlo. No, konečně. Tak, teď si tady vemu jídlo. Petr Toman píše, já jen jestli nemáš takovou tu atrapu automatových tlačítek, hrají na tom na e-sportech, Street Fighter a tak dále. Jinak tohle bych si zahrál na Switchi, nevypadá tohle. Je to super hra. Řekl, že je jedna z nejpopulárnějších.
co aspoň byla u nás na automatech. Ne, tu atrapu na ty ovladače, toho ovladače nemám, i když něco jsem takovýho někdy měl, mám takový dojem, nebo ne. Asi ne. Já vím, že si to různě lidi vyráběli, anebo se to dá koupit, ale je to hrozně drahý. Na to, že je to vlastně obyčejný ovladač. A jinak mě na klávesnici se hraje celkem dobře, když je to takhle, když to stačí dvě tlačítka, tak je to v pohodě. Ale já sejmu snad v pohodě. No, mě sundal, ale ještě ho přejel ten kůň. Teď bych ho mohl zabít už obranou. Dobrý. Tak, a ještě jsem chtěl udělat postoj, už jsem to nestihl. A vidíš, mě to úplně minulo. Ruda v retru to taky ještě nehrál. No, tohle tě minulo, no jestli si hrál na automatech. No záleží taky kdy, no. Tohle úplně na těch automatech v Maringotkách to nebylo. To bylo až pozdějiš. A jinak, jako klasicky je to jako těžká hra, ale docela propracovaná. Jak tady všechny ty útoky, jak ty nepřátelé, nebo i já. Hele, zase, že zlo. Tak to je zase naopak docela úspěch, že za tak málo pokusů. Už tady mám druhý žezlo, tohle si chci rozseknout. A jinak, že je to promakaný, že ty všechny ty údery, všechno to časování, jak někdo někoho blokuje, nebo je unavený, že čeká, dejchá, teďka budu dejchat, jo. A rychlosti těch útoků, ty komba. Normálně to není vidět, když to někdo hraje. Nebo si toho nevšimne, prostě sekám a mlátím, nějak to mlátí, že jo. Ale ve skutečnosti je to prostě promakaný. Po kolikáté to hraješ? Vypadá, že to máš na jedný hodně. Teď to hraju po čtvrtý, myslím. Ale na jedný to nemám. Teda. Jako dřív jsem to hrál hodně, ale teďka to hraju po několika letech. Po první vlastně. Zase. Ale rychle si člověk vzpomene, co kde se jak dělo. No a teďka jsem si zase přivolal toho koně, to zaparcovala a je zelený, že jo. Předtím byl červený, když jsem byl Artur, a ještě předtím byl modrej, když jsem byl... Ne, bude skákat. Když jsem byl Lancelot. Tak, ale jako žádný vliv to nemá. Ne, no tak to bylo by. Ale aspoň stáli v cestě, takže je to přejelo hezky. Ta barva koně žádný vliv nemá, je to jenom takový... Zase taková vymakaná věc, jo, to jsem vůbec nechtěl udělat, ale dobrý. Ten kůň by mohl přijet a mít nějaký normální obleček na sobě, ale oni udělají takovou blbost, zbytečnou vlastně, že podle toho, kdo ho přivolá, tak takovej obleček má ten kůň. Přitom by to vůbec nemuseli dělat. Takový maličkosti, které dělají tu hru bohatší. Tady bych si měl zase vzít to jídlo, mám málo. Vím, že se mi někdy stalo, že tady si říkám, no tak ještě ho zabiju, pak si to jídlo vemu, no, ale pak už jsem byl mrtvý. A nebo jsem aspoň ztratil život a to je taky velká ztráta. No, jsem byl připravený něco rozseknout z toho pokladu a on tam byl malý poklad. No a tady vždycky jsem to měl vyměřený, že už vím, kam spadnou tyhle ty nepřátelé. Hned, že ho seknu, složím ho k té zdi, tam ho umlátím. A teďka prostě to musím dělat takhle, jak se to namane. Sakra, no to nesejmulo, se ještě stihnul zvednout. Tak, z výskoku, teď přijdu další, ano. Tak, a tebe ještě sejmu, tak a je po něm dobrý. Tohle nebylo dobrý. Jakmile jsem u koně a na něm je tady ten parchant tlustej, tak do něj nesmím sekat. Musím ho jedním úderem složit, jinak on mi provede tohle, co mi proved. Tak já teď složím radši všechny. No, oni opravdu umřeli. No a teď zase potřebuji mísu zelí. A ještě tyhle ty dva, na ty jsem teďka zapomněl. A já jsem na pokraji smrti, ale mám ještě jeden život naštěstí. Což nebude taky dlouho trvat. Ale tady už je jídlo a já si ho chci vzít hned.
To je, myslím, tady v tom dolním. Ale chci ho ještě rozseknout, abych z toho měl víc. To je přesně to, o čem jsem mluvil. No. Akorát, že já jsem to chtěl udělat tak, jak se to má dělat, sebrat si to jídlo. Neměl jsem chtít víc, měl jsem ho sežrat celý a bylo by. Měl bych ještě život. Sice bych neměl víc životnosti, ale žil bych. No. Já jsem si říkal, že to nějaký podezřelý, že mám nějak moc životů. Nějak moc jeden. No, tak tady to bude horší. Tady s těma, ještě že nejsou červený aspoň. Tak všechny na jednu hromadu, tak se mi to líbí. Ne, teď už se mi to nelíbí. Ale aspoň je to přejelo. On to vybral. A tenhle je tak blbej, ten hnědej, že on když skočí a dopadne, tak on si namele hubu. To taky ten červený nedělá. Ten červený normálně doskočí. A přežije to normálně v pohodě. No. To je přesně ono, že má pomalý to kombení, to sekání. Takže já jsem do něj jednou seknul a po druhý už jsem to nestihl. A on mě zabil. Kdybych měl Lancelota, tak bych to stihnul i po druhý a bych do něj sekal dál. A nebo on by to aspoň vykrýval. Už bych viděl, že to vykrývá, že mám to drhat. Ale tady u toho to ani nestihnu. No. Tak. Já jsem už ukázal všechny tři postavy. Tak se ještě podepíšu. Za toho bosse, samozřejmě za toho Arlona, za toho krále jsem se nedostal. Jak jsem předpokládal. Teda, ale divím se, že jsem se napoprvý k němu dostal. To byl docela úspěch. A dokonce si myslím, že bych ho měl šanci porazit. Stačilo by to ještě párkrát zkusit, protože, jak říkám, když se hraje pro jednoho, on má krátkou tu životnost, takže se dá porazit rychlejš, než když je to ve dvou. Takže, ale zase, když mám jenom ten jeden život, já bych si to mohl v tom emulátoru nastavit, abych měl víc životů. Ale to je zase takový trošku, nevím, no, moc se mi to nechce, takový čítování. I když není to čítování, jo, někde, jak říkám, na tom, když jsme to měli u toho, na tom automatu u nás, tak tam byly dva životy, pak tam přišly jiný hry a pak tam přišla znova zpátky tadle a už tam byl jenom jeden život. A ani si nedali takovou tu práci s tím, aby když tam dají jinou hru, aby nastavili správně obraz. Takže na té obrazovce, na automatu jsme viděli, tady to můžu možná ukázat, jestli vidět, když není vidět. No prostě tamhle nahoře, jak jsou ty životnosti těch postav, tak to bylo za obrazem nahoře a viděli jsme jenom polovinu. A do stran taky, jo. Takže jsem tam viděl půl ksichtů, ten poslední tam neviděl kus životnosti. Prostě někdo jenom přišel, vyndal desku, dal tam desku, zapnul to a nestaral se, jak to vypadá, aby doladil ještě rozměry toho obrazu třeba a tak. No, takže to byla hra Knights of the Round. Výborná hra, výborná automatovka. Doporučuji na zahrání. Ale nesmíte se připojovat, protože jakmile se začnete připojovat, tak to je se všema automatovkama. To je prostě jako čítování a s čítováním vás to přestane bavit. Zahrajete si to jednou a máte vlastně nekonečno životů a ani to nedohrajete podle mě, protože vás to přestane bavit někde v půlce. Já jsem to takhle nedohrál vlastně nikdy, že jsem hrál jenom na jeden život nebo na jedny peníze. Ale baví mě to furt. Samozřejmě někdy si můžu dát, že si řeknu, tak aspoň se podívám, jak to vypadá do konce, tak nahážu prachy, dojedu to. Ale tím, že si pak trénuju, kam dojedu na jeden život, tak to furt je zábavný. No nic, tak to bylo všechno, takže zase zítra něco vymyslím. A tak se zatím mějte. Takže čau.